tady to jmenuje o tom, že prostě jsme byli včera v Třeboni a koupili, já jsem si koupila pár věcí, nějaký mi koupila máma. Díky, mami. A na konci vám ještě něco ukážu, takže jdeme na to. No, před koncem ukážu pečopáka. No, takže takovou dát propisku. Takováhle krásně modrá propiska. Pak tady to, taková tuška, vypadá to jako propiska, ale jinak je to tuška. Tak když mačka to takhle se nakonec, takže by se měla vysunovat. Víte, to je tuha. Takže taková tuška. Já to tady musím zandat. Tak. Pak druhá, úplně ta sama, na kreslení. Pak jsem dostala takovýhle mezík, teď jsem si přála do školy a teď vám ukážu pečopáka. Mně se strašně líbí, je z nový edice. Já ty z nový edice moc nepoužívám na nějaký videa, jenom některý. A tady to je fakt úžasný, toho možná taky budu používat hodně. Tady ten pečopák. Vidíte ho moc dobře? Je to vidr. A ne, je to vidra. Už předem říkám, že to je vidra. Ono to tak fakt nevypadá, ale je to vidra. Počkat. Nevím, proč mi to ne. Tak. Prostě je to vidra. Měla k sobě tohle. Teď tu mušičku v tom lastuře, myslím, že se tak říká, takže je to vidra, protože to je ve vodním, takže já to beru za vidru. Vy si to berte za co chcete, podle mě je to vidra. Fakt nevím, takže vidra. A pak, čekaj, stůj. Abych si mohla kreslit, mi máma koupila tohle. Na to nebude vidět. Mi koupila tohle, na kreslení. Je to strašně velký a proti mojí ruce jsem to nepoznala. A já vám ukážu své obrázky. No, jdem na to. Takže pokud znáte Five Nights at Freddy's, takže tady je Foxy. Tady to si nevšimněte, tady to nemá být. Tady je. Když jsem to kreslila jsem to včera. Foxy. Pardon, že to není vybarvený, takže Freddy, Bonnie, Chica, a to už jsou všichni, Chica and Cake. Ježiši, já to nenapsala, OK, už je to opravený. Pak je tady Toy Bonnie. Toy Bonnie. Můj favorit Fight Night at Freddy's je fakt